Společnost vám stále dělá dobré ráno. Na jedničce máme tady další aktuální zprávy. Vítejte, dobré ráno. Libýští rebelové dobili strategickou ropnou rafinerii ve městě Zavíja. Bývalý klášter katolického řádu milosrdných sester v Chebu chátrá a dělá ostudu. To byla další porce informací za půl hodinky. Radíme, chtěl bych se zeptat. Jako výživový expert a gurmán známý. Já mám problémy mluvit před kamerou, když se jde na ostro. Máte problémy, to já jsem dělal taky. Mě třeba se odrkat, ne? Chtěl bych se vás zeptat na jednu věc. No. Co říkáte tady na tyhle párečky? Jak je hodnotíte? Párečky jsou líbové. Líbové masíčko je ve velmi dobrém stavu. Typoval bych to tak na 99% masa v těchto párcích. Je vidět, že opravdu jsou české. Myslím, že mouka tam nebude? Nebude. Možná maličko. Takže to vám můžu diváci doporučit. Tohle jsou párečky z Krásná a je to šunkové párečky, se to přímo jmenuje. Co hoštice? Jak hodnotíte hoštici? Hoštice, ukažte. příjemně jemná, s lehkým nádechem medu. Občas se zjemňuje medem hoštice. Vynikající. Také doporučuji. Párečkům této kvality hoštice naprosto dostačující. Perfektní. Divákům. Obále. Hoštice, takže to je klasika. Plnotučná hoštice, ano, přesně jak říká Radim, je to klasika. Schválně jste zakoupil tuhle, aby bylo vidět, že i klasické potraviny jsou opravdu výtečné. Když šáhnete po téhle značce, nemůžete nic chápit. Tohle je to osvědčená kvalita. Slyšíte to, diváci? A tohle je právě i útok na vás. Proč si kupujete francouzské hoštice? Proč do toho jdete? Když tady máme kvalitní české potraviny. Tak víte, Radima, jak... A podívejte se... A ještě ukážeme takovou tu naši specialitku. No. Zapíjení. Tak tohle to, diváci, Radime. Spektrum chuti se nádherně promíchalo. Radime, pro ty, co to jeme, včera jeme nevíte, party, jo? Pro ty, co to včera nevíte, proč tohle Radime děláte, jo? Tohle byla taková zvláštnost, já jsem na to koukal. Ten největší lahožnický zážitek je smíchání chutí. Mm-hmm. Takže dáte si tady páreček s hoštičkou, zakousnete to vynikajícím pečivem. Česky. A zapijete to tou sladkou, lehce hořkou kávínkou. Ty se vám všechny ty chutě smíkají, že? No to je nádher, to je prostě vášení. To je bezvadné. Radíme, a jenom se zeptám. Slané, sladké. Nevadí vám tohle při tom Takže to je ta námera největší. Slané, hořké, sladké, všecko dohromady, rozumíte? No vidíte to, a vy si děláte starosti s tím, jestli si dáte něco slaného nebo sladkého. Tady všecko dohromady, a nejlíp ještě opravdu zapít, tekuté, pevné, rozumíte? Jasně, to je základ. A teďka radíme, určitě i diváky by zajímalo, jestli poznáte, jaký mák, z jaké země pochází tento mák? Jo, protože hodně se spekulovalo v médiích, že se používají polské potraviny, nebo dokonce byla v potravinách použitá i sůl, posypová sůl, ne, toto bude domácí mák, to bude z Moravy. Takže myslíte si, že nějaké domácí produkce, nebo je to nic kupovaného? Ne. Toto je čistě český výrobek, hostička, jedna báseň. A teď se ještě zeptám, viděl jsem vždycky, jak babička za mladá, jak když pekla housky, tak vlastně upekla tu strukturu, takhle to dala na ten plech a potřela to tukem. Ano. Myslíte si, že tahle ta zlatá barva, to je ono? Bude, musí být, to je prostě okem patrné, že... Proběhlo takové to natření, takové to vylepšení. Teď si myslím, že tohle to i vás dostane, diváky taky. Radíme, kolik procent mouky je v téhleté housce? No tak to bude vyžadovat větší rozbor. Podíváme se na to. Bude vysvědět. No nebude to vysoký podíl, nebude. Je lehce nadýchaná, načechraná. Typoval bych to tak 35%. Víc to nebude. Radíme, vy jste skvělý. Tohle to jsem se ptal právě u výrobce. A výrobce říkal 38%. No, tak trošku jsem to jsem pro vás zklamaný. Ale myslím si, že i diváci jsou překvapení, jak se k tomhle vyznáte, jak se orientujete. Tak to víte, celoživotní labužník, gurmán, že? Takže, milí diváci,
dobrou chuť na snídaní, pokud teďka snídáte, pokud jste v práci, tak vám přeju, vyzkoušíte si to zítra. Každopádně, zítra kolem 7:30 jsme tady opět s čerstvou snídaní, kterou tady nakupujeme v místním obchůdku u paní takové domácí, radím si, velmi oblíbil. Takže diváci, zítra a zapíjíme. V příštím týdnu se můžete těšit na příjemné počasí. Obloha bude většinou polojasná a teploty vystoupí lehce nad 25 stupňů. Ještě zítra ale počítejte s dešťovými přeháňkami. Krásný večer vám přeje Lucie Váchová, vítejte u předpovědi počasí. Na jihu kontinentu bude polojasno až skoro jasno s teplotami od 28 do 35 stupňů. Na severu vystoupí teploty do 18 a čekáme zde proměnlivou oblačnost místy s deštěm. Nad britskými ostrovy a na západě kontinentu by mělo být převážně zataženo s přeháňkami a s teplotami do 20. Do střední Evropy bude proudit chladný vzduch od západu kolem oblasti nízkého tlaku vzduchu se středem nad Polskem, ale od jihu se již začne prosazovat oblast vyššího tlaku vzduchu. Očekáváme zde většinou polojasnou oblohu s teplotami do 22. V noci bude na našem území převážně polojasno. Vítr povane o rychlosti do 4 metrů za sekundu a noční teploty vystoupí maximálně k 11 stupňům. Denní teploty čekáme v rozmezí od 19 do 23 a teplota v 1000 metrech na horách by se měla pohybovat kolem 14. Zítřejší obloha by měla být na většině území polojasná až oblačná, s přeháňkami počítejte jen ojediněle. Vítr bude slabý, západní o rychlosti do 4 metrů za sekundu a biopředpověď pro zítřejší den udává mírný stupeň zátěže. Úterní den bude slunečný, čekejte polojasnou oblohu ojediněle s přeháňkami. Noční teploty by se měly pohybovat kolem 10 denní od 20 do 24 stupňů a vítr bude proměnlivý o rychlosti do 4 metrů za sekundu. Na slunečné počasí se můžete těšit i ve středu. Strážky nás nečekají žádné a obloha bude na většině území polojasná. Noční teploty od 13 do 9 denní od 21 do 25 stupňů a vítr povane o rychlosti do 4 metrů za sekundu. O počasí vše přeji vám krásný večer.